Historie českého zločinu. Díl 51. Oběť nebo vrah? Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Dobrý den, paní Blažková. Vidíte? Tamhle jde Hilda Haniková. No jo, a jak se nese? Zase má nový šaty. Všichni mužský na ní můžou oči nechat. A že ten její kapitán na ní nežárlí. No, co vás nemá? Bláža, co u nich slouží, říká, že jsou u nich hádky na denním pořádku. Nikam jí nechce pouštět samotnou, jenže Hilda si to prej nenechá líbit. Chodí, kam se jí zachce. No jo, to jsou samé kavárny, biografy, tančírny, nové botičky, šatičky, kabelka. To víte, Hildička je zvyklá žít si na vysoké noze. A její manžílek to všechno platí. Ale kde by na to všechno vzal z obyčejného platu kapitána? To je záhada. No, někde ty peníze brát musel. Navíc si vydržujou služku. A tuhle jsem jí viděla ve společnosti pana továrníka. No to je skandál. Říkám vám, tady se ještě něco stane. A pro pana kapitána Haniku z toho nevzejde vůbec nic dobrýho. Hildegarda, neboli krásná Hilda, jak ji přezdíval tehdejší tisk, žila ve 20. letech 20. století se svojí matkou Františkou Charvátovou v centru Brna. Hilda pracovala v obchodě s gramofony a její matka byla porodní asistentkou. Ale odešla z brněnské porodnice a začala se živit prováděním nelegálních potratů. Hilda se mezitím seznámila s československým legionářem Karlem Hanikou a ve svých 19 letech se za něj provdala. Kapitán Hanika byl sice vážený válečný hrdina, ale se svým platem 1400 korun měsíčně nemohl naplnit vysoké finanční požadavky manželky i tchýně, které byly zvyklé žít na vysoké noze. Charvátová se navíc nechávala vydržovat od movitějších mužů a k tomu tlačila i svoji dceru. Není divu, že se Karlu Hanikovi vývoj jeho krátkého manželství nelíbil a konflikty propukaly takřka denně. Začal si proto psát deník, který nazval Mé manželství, jeho vznik a neštěstí. 27. června 1923. Nevím si rady. Atmosféra doma už je nesnesitelná. Tchýně navádí mou ženu, aby podala žádost o rozvod. Když mi Hilda řekla, že chce nechat rozvést, nemohl jsem tomu uvěřit. Další hádka. Co by tomu řekli lidi, kdyby se člověk v mém postavení rozvedl? A co moje kariéra? Přesto všechno Hildu miluji. Udržím si ji za každou cenu. Včera byl Hildo pan továrník s tvou společností moc spokojený. Dokonce mi dal zálohu na další večer. Koukej těch peněz. Ten by si tě i vzal, kdyby nestál v cestě Hanika. To by byla partie. Jenže já už vdaná jsem, máti. A Hanika o rozvodu nechce ani slyšet. Včera jsme se zase pohádali. To si myslíš, že tě přinutí, abys ho milovala? A nemůžu se na něj ani podívat. Dělá mi ostudu na každém kroku. Nevodí mě do společnosti. A když jdu bez něj, tak udělá žárlivou scénu a nutí mě, abych mu byla po vůli. Už to nechci dál snášet. Mizera to je. Měli bychom se ho nějak zbavit. Jak? Vždyť máš tolik nápadníků, který by pro tebe udělali cokoliv. Stačí je jen šikovně přesvědčit. No, pamatuješ si Honzíka Veselýho? Ten na tobě mohl oči nechat. Ten můj bratranec? No? Vždyť je mu teprve 18. A co na tom? Ale zbraň v ruce držet umí, ne? Navíc jsem se mu o tvém nepovedeném manželství nedávno zmiňovala. Přidala pár detailů o tom, že tě manželek bije. A to by zkoukala, jak ho to rozčílilo. Takhle už nechci žít, Karle. Chci rozvod. Nikdy. Dobře vím, že tohle není z tvojí hlavy, miláčku.
Dost na tom, že zavírám oči před pochybnými výdělky tvojí matky a teď tě ještě nabádá k rozvodu. Nezapomínej, že právě ty pochybné výdělky nás živí. Bez nich bychom si nepořídili nábytek a neměli ani co jíst. Kdybyste s matkou tak neutráceli, tak by můj plat bohatě stačil. To jsi dovolil moc. 5. července 1923. Pokusil jsem se urovnat napjaté vztahy s tchýní a Hildou. Poslal jsem je na pobyt do Mariánských lázní. Doufám, že přijdou na jiné myšlenky a o rozvodu už nepadne ani slovo. Nenechám si Hildu vzít. Hilda se svojí matkou při pobytu v Mariánských lázních názor bohužel nezměnili a naopak začali plánovat vraždu kapitána Haniky. Hildina bratrance Jana Veselého během dalších dnů postupně zpracovávali a také mu namluvili, že Hilda je nešťastná žena, které Hanika ubližuje a nebude šťastná, dokud bude Hanika naživu. Hilda Haniková se chovala ke svému bratranci velmi důvěrně a zamilovaný mladík jí udělal vše, co ji na očích viděl. Konečné slovo padlo 26. srpna 1923 při jejich společné procházce lesem. Hanzi, představ si, že mě včera zase uhodil. Nikam nesmím, hlídá mě na každém kroku. To je strašné, ubohá Hildo. Myslel jsem, že pan kapitán je gentleman. Říkám si, že by mi bylo líp bez něj. A nám už by nic nebránilo být spolu. Hildo, cože? Ty bys chtěla být se mnou? Nic by mě neudělalo šťastnějším. Ano. Oh, kdyby zmizel ze světa, tak... Jak myslíš, zmizel? No, zbraň bych sehnala. Hildo, ty myslíš... No... Ty víš, že bych pro tebe udělal cokoliv. Tak co myslíš? Neboj se. Manžel už ti dál nebude dělat peklo ze života. Sežeň revolver. Po nátlaku Hanikové se Veselý vypravil 3. září 1923 do Boskovic, kde byl kapitán Hanika se svojí jednotkou na cvičení. Nechal si ho zavolat a namluvil mu, že je jeho žena Hilda vážně nemocná. Hildu museli přepravit do nemocnice. Co se jí stalo? Měla záchvat, dusila se, vůbec o sobě nevěděla. Už je to sice lepší, ale chce vás vidět. Když si pospíšíme, stihneme vlak v 8:30. Chudinka Hilda. Tak rychle, chci vidět co nejdříve. Půjdeme lesem, je to zkrátka k nádraží. Budeme tam rychleji. Jde přede mnou. Nic netuší. Já to nedokážu. Nemůžu. Ale Hilda to chce. Je to kvůli ní. Nejsem srab a chci, aby byla šťastná. Udělám to. Jen opatrně vytáhnout pistoli. Namířit. Tělo bylo nalezeno zhruba... před 2 hodinami. Kdo ho našel? No, náhodný kolemjdoucí, 70-letý Řehoř Krunsberg. Šel na pole a všiml si, že něco čouhá z podrostu. Myslel si, že tam někdo ze zemědělců zapomněl kýbl. Tak se tam šel podívat a zjistil, že to není kýbl, ale mrtvola. Má jednu střelnou ránu hlavy, která byla smrtelná. A druhou v hrudníku. Obě rány přišly ze zadu a poměrně zblízka. Odhaduji to maximálně na 2 metry. Ano, ano. A měl u sebe doklady. 29-letý kapitán Karel Hanika, velitel československého pěšího pluku. V újezdě byl s rotou na cvičení, ale večer zažádal o mimořádné volno, aby mohl jet za nemocnou manželkou do Brna. Odešel kolem 7:30 s nějakým mladým mužem. V posádce nevědí, o koho se jednalo, ale máme jeho popis. Z místních lidí nikdo nic neviděl nebo neslyšel? Bohužel. Ještě zajďte na nádraží. Lidi se tu znají a třeba zjistíte víc.
Jestli scháníte Hanikovou nebo její matku, tak nejsou doma. Ano, a kde bychom sehnali paní Hanikovou? Je stále ještě v nemocnici? A co by dělala v nemocnici, prosím vás? Máme informaci, že je vážně nemocná. Ta? Prosím vás, do noci ho psala, popíjela v tančírně a teď ještě nejspíš vyspává v nějaký cizí posteli. Manžela má konečně z krku, tak ji nikdo nehlídá. Chudák pan kapitán, to vám řeknu, zastřelenej. Četla jsem to ráno v novinách. Často prý se hádali. Nevíte proč? No to víte, tady v tom baráku je slyšet každý slovo i přes zeď. Takže já vím, že šlo o peníze. A Haniková chtěla rozvod. Ale manžel s tím nesouhlasil. A taky se mu nelíbila živnost její matky. Jaká živnost? Využívá půvabů svých i Hildy. No to víte, pánové, za společnost platí dobře. Ale hlavním zdrojem jejich příjmů jsou asi ty dámy, co se tu jednou za čas zastaví na pár dní, nevycházejí z bytu. No a pak si je jejich mužský odvezou celý pobledlý. Vy myslíte... No jistě. Vždyť je to bývalá porodní asistentka. Všichni vědí, že to je andělíčkářka, ale nikdy nikdo nic nedokázal. Ještě se vás zeptám na poslední věc. Neviděla jste ve společnosti Haniků nebo Charvátové v poslední době mladého muže, přibližně tak 18 let, štíhlý, vysoký, světlé vlasy i oči? No, kolem Hildy se pořád motají nějací pánové, ale tohle by mohl být ten její bratranec. Přijel jsem je na pár dní a Charvátová mu scháněla zaměstnání. Jež, jak on se to jmenoval? Jo, Veselý! Tak, motiv bychom měli. Manželka se chce zbavit nepohodlného manžela a využije k tomu svého bratrance. Ale musíme pracovat i s jinými verzemi. I když tahle se jeví jako nejpravděpodobnější a ze zkušenosti víme, že vražda se nejčastěji odehraje v rodinném kruhu. Prověřili jste si toho Veselého? Doma už ho nikdo pár týdnů neviděl. Potvrdili ale, že jel za tetou a sestřenicí Hildou do Brna. Na nádraží v Boskovicích mi řekli, že si tam v den vraždy jeden mladík koupil ve stánku čokoládu a v pokladně lístek do Brna. Tak po něm vyhlásíme pátrání. Máme už výsledky pitvy? Ano, máme, ale nic nového. Střely, které zůstaly v těle, jsou z pistole ráže 6.35. Jsem zjistil, že Haniková koupila před 2 měsíci pistoli. Majitel obchodu jí zbraně nechtěl prodat, protože neměla zbrojní pas. Snažila se ho přesvědčit, že tu pistoli chce koupit manželovi jako dárek k narozeninám, ale nebylo jí to nic platné. No ale říkáte, že ji nakonec koupila. No, za týden přišla znovu v doprovodu svého známého doktora Hermana a pistoli zakoupila na jeho zbrojní pas. A hádejte, jakou ráži? 6.35? Přesně tak. Dobrý den. Dobrý den. Co potřebujete? Jsem vrchní strážmistr Konečný. Potřebuju s vámi hovořit, paní Haniková. Mohu dál? Pojďte. Zjistili jsme, z jaké zbraně byl zastřelen váš manžel. A víme, že stejný typ pistole jste zakoupila zhruba před 2 měsíci. Domníváme se, že se jedná o stejnou zbraň. Já... Ano, koupila jsem ji manželovi k narozeninám. A kde je ta pistole teď? Máte ji doma? Potřebujeme se na ní podívat. Netuším, kde by mohla být. Manžel si ji odnesl. U vašeho zesnulého manžela ani nikde v jeho věcech nalezena nebyla. Já ale nevím, kde je. Nemohl ji ztratit? Paní Haniková,
Důstojníci zbraně obvykle nestrácejí. A když už, musí to nahlásit. Váš muž nic nehlásil. Co tu děláte? A proč Hilda brečí? A paní Charvátová, s vámi potřebujeme mluvit také. Nevíte náhodou, kde se v současnosti zdržuje váš synovec Jan Veselý? Jo, tak to jste uhádl. To opravdu nevím. Půjdete s námi. Obě. Co? Před domem nás čeká kolega s autem. Třeba si ještě vzpomenete. Jste zatčené pro podezření z plánování a podílení se na vraždě kapitána Hany. No co si to dovolujete? Máte chytat zloděje a neobtěžovat spořádaný občany. Pošlu na vás soudního radu, je to jeden z mých klientů. Maminko, to je strašné. Oni nás zatýkají. Já ti mati říkala, že to nemám. Drž sobák, husa hloupá. V průběhu vyšetřování byla získána informace, že matka Hildy Františka Charvátová údajně před 10 roky zabila svého manžela. Měl být otráven arzenikem. Proto byli v sobotu 29. září 1923 z hrobu vyzvednuty jeho ostatky. Už tam pomalu budeme. Posvěďte mi. Ano, jsme tam. Teď rakev opatrně vyzvedněte a naložte ji sem. Mrtvým nechte po smrti klid? Hruza! Já se na to nemůžu dívat. Paní Charvátová, máme povolení k exhumaci. Je mi líto. Co tímhle chcete dokázat? Rád se napil a pak umřel na mrtvici. Pitvou a zkoumáním zbytku strouchnivělé rakve a zeminy kolem těla zemřelého byla otrava arzenikem či jinou toxickou látkou vyloučená. V lebce, v oblasti malého mozku, byla však nalezena několik centimetrů dlouhá krejčovská jehla, kterou tam pravděpodobně někdo vpravil, když byl Charvát opilý a spal. Těsně před smrtí byl Charvát s náhlými bolestmi hlavy převezen do nemocnice a pak do ústavu pro choromyslné, kde také zemřel. Vyšetřováním se však nepodařilo prokázat, že jeho smrt způsobila Charvátová a tento skutek nemohl být součástí obžaloby. Měl však vliv na celkové naladění soudců i veřejného mínění proti Charvátové. Jan Veselý byl začen u svého bratrance ve vsi Selec u Trenčína, kde se po vraždě ukrýval. Ve stodole u domu byla nalezena i vražedná zbraň. Tak, pane Veselý, můžete nám říct, kde jste se nacházel 3. září ve večerních hodinách? To už nevím. Svědkové vás viděli odcházet kolem 7:30 v doprovodu Karla Haniky z vojenské základny v újezdě u Boskovic. Pak jste byl v 9:30 viděn, jak nastupujete do vlaku směr Brno, ale už sám. Kapitán Hanika byl mezi tím pravděpodobně zastřelen. Ano, já vám to povím, už s tím nemůžu dál žít. Byl jsem Karla vyzvednout, jeho žena byla nemocná. Jel za ní. A kam se vám cestou zatoulal, že už jste do Brna jel sám? Navíc jeho žena vůbec nemocná nebyla, to už jsme si ověřovali. Máme důvod se domnívat, že jste ho zastřelil vy, nebo jste alespoň viděl pachatele. Tak jak to bylo? Ano, tak to bylo. Zastřelil jsem ho já, ale byl to tyran. Tyran? Hilda byla v manželství nešťastná. Hanika jí týral a já jenom chtěl pomoct. Udělal jsem to jenom kvůli ní. Víte, já ji mám moc rád. Chtěli jsme se vzít, Hilda mě miluje. No, nechci vám brát iluze, mladí muži, ale podle výpovědí svědků, a mám to i tady ve spisu, Hilda milovala a chtěla si vzít, počkejte, také továrníka Wiesnera a lékaře Karla Hermana, ten už dokonce zažádal o rozvod a v posledních týdnech byla viděna i s dalšími muži a jejich vztah se dal označit za důvěrný. To není možné. Pod dohledem své matky si tak ta vaše Hilda přišla na nemalé peníze. A manželství s Hanikou jí překáželo, aby mohla uzavřít výhodnější sňatek. Je mi líto, ale stal jste se obětí manipulace. Využili vás. To je mrcha. Tak, jak to celé bylo. Učeli do mě Hilda i Charvátová. Ať ho zastřelím. Prý se pak vezmeme. Já hlupák souhlasil. Charvátová mi pak dala zbraň
A domluvili jsme se, že to udělám už 29. srpna. Ale nenašel jsem k tomu odvahu. Třikrát jsem se z Boskovic vrátil. Ale tlačili na mě a pokaždé mě tam poslali znovu. Dál už to znáte. Pak jsem odjel vlakem přes Brno k bratranci do Trenčína. Charvátová mi dala na cestu 100 korun. Nebyla ráda, že mě vidí. Myslela si, že počinu spáchám sebevraždu. Dokonce mi s Hildou nadiktovali dopis na rozloučenou. Tady je. Zemřu. Zastřelil jsem ho, protože jí mám rád. Chtěl jsem jí pomoct. Věřte, pane strážmistře, do smrti toho budu litovat. Vždyť já jsem měl Haniku vlastně rád. Nepřemýšlel jsem. A udělal jsem přesně to, co chtěli. Soudní proces pod dohledem tiskem zmasírovaného národa byl vším možným, jedné objektivním hodnocením spáchaného skutku. Bylo to především pětidenní lidové divadlo, které slibovalo veřejné praní špinavého prádla s množstvím pikantérií jednoho tragického manželství. Byl také arénou, ve které obhájci obžalovaných zkoušeli, za jakou hranici může obhajoba zajít. I soudci po masáži bulvárního tisku už od samého začátku věděli, kdo je vinen. Porušili tak jednu ze základních zásad soudnictví, čili nestrannost. Četla jste už noviny? Představte si, že Haniková je v 7. měsíci. Chudák dítě, narodí se v kriminále. Tak by mě zajímalo, kdo je otec. U soudu tvrdila, že její manžel. A vy tomu věříte? Potom s kým vším se po Brně tahala? Mě je líto toho dítěte. Matka s babičkou ve vězení a údajný otec po smrti. Co s ním bude? My si hlavně musíme na zítřek sehnat lístky do soudní síně. Mají vynést rozsudek. Hlas lidu žádal především trest pro Hildu Hanikovou. Soudy shodně s veřejným míněním odsoudil 3. března 1924 k trestu smrti. Její matku, Františku Charvátovou, pak 20 letům těžkého žaláře, zostřeného jednou za čtvrt roku půstem a v den vraždy temnou komorou. Skutečného vraha kapitána Karla Haniky, 19-letého Jana Veselého, odsoudili k těžkému žaláři na pouhé 3 roky. Podle tehdejších zákonů totiž mohl být pachatel plně trestán až od 21 let. V květnu 1924 porodila Hilda Haniková ve vězeňské nemocnici dceru Naděždu, které se ujal jeden z jejich obhájců. Rozhodnutím prezidenta byl trest smrti Hanikové zmírněn, a to na 15 let žaláře. Po 3 letech ve věznici zemřela na tuberkulózu. Bylo jí 25 let.